plete se do hry, dělá si srandu z vedení. Není to vtipné a není to bezpečné. Vysmívá se celému týmu. Myslím, že o výsměch se dokáže tým postarat docela sám. To je pěkný, Frede. To je bezva. Mockrát díky. Já bych ti něco takového nikdy neřekl. Promiň, trenére, omlouvám se, ale tvůj tým nestojí za nic. Nevím, jestli je to tím, že máme příšerné sportovce, nebo že jako trenér nemáš zkušenosti. Ale řeknu to takhle. V tuhle chvíli má to kuře svoji práci jistější než ty. Potřebuju ty výkazy. Tady jsou, Karlo. Díky. Jaký je, kluci? Včera to byl slušný zápas. Páni Půle, ty máš odvahu. Co, kluci? Jo. Díky, Dyle, mám to v rodině. Mýmu dědovi se říkalo odvážný děda. Možná bys měl uvažovat o nový kariéře, protože tahle jde rovnou ke všem čertům. To se ti povedlo. Ke všem čertům. Chápeš to? Jo, Floyde, chápu to. A už musím jít. Moment. Ani hnout! Nechte ho být. Trenére, kvůli němu se nám lidi smáli. A vám taky. Je to jeho práce, je to maskot. Skřížíte mu jediné pírko a budete mít co dělat se mnou. Comprende? Comprende? Je to jasné. Já věděl, že se to stane. Díky, trenére. Víte, mám pocit, jako by si svůj vztek vybíjeli na mě místo mezi sebou, ale to je jen teorie. Nemám tě rád, Půle. A nesnáším to kuře, jasný. No jo. Rád bych to těm klukům dovolil, aby ti nakopali zadek. Ale přišel bych o práci a to je jediný důvod, proč ještě stojíš. Co jsem tak strašného provedl? A nehraj si přede mnou na blbečka. Dobře víš, co jsi provedl. A řekněme, že se to někoho dotklo. Ranilo to city. Ublížilo to. Adžije kuře! Byl jsi v pátek tak vtipný. Už tě nikdy nenechám od kluků zbýt. Tak, dneska se nám hodí, že je přítomno naše kuře, protože budeme mluvit o oslavě kohoutího dne. Potřebuju 2 dobrovolníky z téhle třídy, aby se stali členy organizačního výboru. Ale no tak, přátelé. Pete Ivy. Ano, Pete, co třeba ty? Je to pro tebe skvělá možnost udělat si jméno. Přemýšlej o tom. Já se hlásím dobrovolně, slečno. Tak to je báječné, Angelo. Takže to tedy bude Angela Morisiová a Pete Ivy. Stáváte se členy výboru. Noví studenti, Já perfektní. nevěděla, že jsi ve škole nový. Ne, nejsem. Nechte si to do výboru. Tak jo. Tak jo, fajn lidi, ještě jednou. Kikiriki! Síla v drůbeži. Tak jo, hej, Pete. Promiňte, musím už běžet, ale bude další show. Později. Ale kdy? Eh? Co třeba po škole? Ty a já? Co na to říkáš? Ano, prosím. Tak jo, viděli jste to lidi? Výborně, dáme se do toho. Promiňte, že jdu pozdě. Zabloudila jsem už zase. Je toho tolik nového, nová škola. Tak dej do sklenice $1. Dobře, takže alegorický vůz potáhne traktor Bobova strýčka. Fajn. Co tu máme dál? Další na pořadu je Tak jo. návrh alegorického vozu. Díky. Nějaké Vrátím nápady? ti to. Mohli bychom postavit velkou kosmickou loď a napsat na ní třeba do toho kohouti. Vážně? Kosmická loď? Nic lepšího nemáš než loď? Já to končím. Hodně štěstí ve zemi. Byl to jenom nápad. A co dál? Raketoplán? Moment, Angela má nápad. No, já nechci nikomu nic vnucovat, nebo Ne, tak. klidně mluv.
Tak co máš? No, já... Tak jo, mám dojem, že tu každý má asi rád to kuře. Tak proč ho nevyužít nějak? To se mi líbí. Nějaký konkrétní nápad? Dáme kuře do té rakety. Má kromě Boba někdo nějaký nápad? Angelo, počkej! Ahoj, Máš vážně bezvadný nápady. díky. Jo, Ty jsi Peter, že? jo, Pete, to jsem já. Neboj, zítra ti ten $1 vrátím. Tam, odkud ho mám, je aspoň dalších 20. Bezva. Nechceš hodit domů? Tamhle mám auto. Ne, díky, půjdu pěšky. Abych se aspoň trochu protáhla. Ale díky, vážně. Ráda chodíš? Jo, to je dobrý na plíc. Jo, to tedy je. Půjdu s tebou. Vždyť tu máš auto. No jo, ale auto škodí životnímu prostředí a tak přemýšlel jsem, že bych to auto někomu daroval. Vážně? Jo. Můj přítel doma v Houstonu dělal jako dobrovolník v pečovatelském domě. Tam se žádný dar nestratí. Tak jo, zvážím to, jestli bych to auto nedaroval tvému příteli. Super. Jo. No, už musím jít, tak... Ahoj, Pete. Ahoj. Drůbež v pohybu! Co? Kikiriki! Pojď se sem. Dělám večeři. Nemám hlad. Jo, Půle. co jsi? Parťáku, musíme si promluvit. Řekni, co jsi dělal na tom zápase? Já nevím, improvizoval. Improvizoval? Jak, Pete, co třeba? Používal jsi chytlavý fráze? Můžeš mi dát pár detailů? Já nevím. Trochu jsem napodoboval kouče. Opičil se. Je mi to jasný. Sedl jsem si na lavičku proti hráčů. Pete, je ti jasný, že jsi tak porušil veškerý maskotí pravidla? Tak promiň. Prostě jsem to zkusil. Nikdy jsem to nedělal. Dobrý, mě to nevadí. Důležitý je, že se brzo budu líbat s Jamie Vinovou. Jo, díky mně. Nemyslíš si, že se ti za to neodměním? Neboj, víš, Kemi se na tebe zrovna včera ptala. Kemi se stejně nelíbím. Vážně? Tak proč by se ptala, jestli se ti potí dlaně, když se vedeš s holkou, ha? Proč by se ptala, Pete? Vážně? Mhm. A co jsi řekl? Někdy se mi potí, ale přijde na to. Ne, to byl vtip. Vlastně se na to ještě neptala. Ale, Pete, jsem připravený tě hájit jako lev. Něco ti navrhnu. Musíš mě naučit, co mám dělat. Pamatuju si jen to, že se na mě všichni dívali. Nevím, něco se ve mně zlomilo. Zlomilo? Pete, já potřebuju detaily. Uvědomuješ si, že už zřejmě nikdy v životě nebudu takhle populární? Ne, i Angela Morrisiová je faninka. Je moje faninka? Jo. Super. Tak jo, Pete. O co jde? Chceš být můj kámoš? Nejlepší kámoš, protože to budu lidem říkat, že jsme. Tak jo, ukážu ti to. Bezva. Proboha, Pete. Jsem génius. Ty budeš zítra dělat kuře. A já se tam postavím a budu se dívat, co děláš. A ty se předvedeš. To určitě. Lidi tě uvidí a dojde jim, která bije. Pete, já nejsem dement. Zakryju si tvář. Půle, máš to obráceně. Vím, že to mám obráceně. Dělám to jen kvůli tobě. Bude to fajn, Pete. Dobře? Tak jo, kuřata, je to úplně nová hra. Tak tam vběhněte a ukažte jim, co to znamená být kohout. Peří a zobáky! Tak jo, dejte sem ruce. A je tu kuře.
Tak jo, jdeme.